La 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 la. Stejně miluju tu šmoulí hymnu a šmoulí údolí i celý šmoulí ráj. Co je to? Jej, ty jsi krásná myška. Počkej, vrať se, neublížím ti. Chudáčku, jsi nemocná. Neboj se, myšičko, postarám se o tebe. Teďka šmoula bude vědět, jak tě uzdravit. Promiň, šmoulinko, ale ta myška se mi nelíbí. Teďka šmoula si bude vědět rady. Nešiko, podívej se po něm. Zase já, no už běžím. Pomoz, teďko šmoulo, našla jsem nemocnou myšičku, pomůžeš jí? Jistě, pokud to půjde, šmoulinko. Nevím, co jí vlastně chybí, připravím bylinkový odvar, ten jí rozhodně neublíží. To jsi hodný, taťko šmoulo. Napij se šmoulího odvaru, myšičko, uleví se ti, uvidíš. Tak a pojď. Spínkej, malá myšičko, už je tmavá noc, až se vyspíš, bude ti dobře. Promiň, půjdu taky spinkat. Ty ses uzdravila. Vydáváš legrační zvuky, budu ti říkat Hafík. Hafíku, abort! Ty jsi bezvadný, Hafíku. Určitě máš hlad, chytej! A teď, Hafíku, něco ode mě. To jsem si mohla myslet, že ty jahůdky jsou schnilé. Samozřejmě, ty já mám nejradši. Jsi prostě šmudlík, já se s tebe zblázním. Fuj, poběž, Hafy. Benedikt, sasafras nebo snad žalud? Těžko říct, no uvidím, co bude správnější. Tak jsem to zašmoulil špatně. Taťko šmoulo, co děláš? A šmoulinka, vidím, že tvůj kamarád se cítí líp. Díky tvému odvaru je zdrav. Kde pak? Řekl bych, že ho vyléčila tvá poctivá oddaná péče. Už si mu dala jméno? Říkám mu Hafík. Mohla bych si ho nechat jako hračku pro radost. Mohla, pokud on si to bude přát. Dej mu příležitost vrátit se do lesa. Nezapomeň, že může mít svou rodinu. Já vím, asi máš pravdu, taťko šmoulo. Už ses uzdravil, Hafíku. Můžeš jít domů, jestli chceš. Zbohem, měj se dobře. Nemám rád loučení. Nebuď smutná, šmoulinko. Hafíkovi bude doma určitě nejlíp. Já vím, už nebrečím. Ahoj, Hafíku. Ty ses vrátil. Taťko šmoulo, Hafík chce být u nás. Takže od této chvíle se o něj budeš starat. La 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 la. Ahoj šmoulinko, udělal jsem Hafíkovi krásný domeček. No kutile, ty ses vytáh. Koukej, upekl jsem Hafíkovi šmoulečky. Dík, mlsoune. Nesu Hafíkovi nejlepší pomeje na světě, šmoulinko. To jsi hodný, jenže teď nevím. Dej to tamhle. Kousek lišejníku, špetku Benediktu a nakonec tam přijdou ty žaludy. To je vůně. Tak a teď necháme ten elixír do rána uležet.
ty máš hlad? Vždyť hoří! To je taťkova laboratoř! Taťko Šmoulo! Co křičíš? Co se děje? Hoří, taťko Šmoulo! Tvá laboratoř! Dělej, vyhlaš poplach! Hoří, hoří, taťkova laboratoř! Hoří! Hoří! Hoří, tam bude zase nepořádek! Kde je nepořádek? Tešiko, stříkej dovnitř! Vem tu hadici! Jo, teď už letím! Ohni, radši to udělám sám. Mama! Můj receptář je zachráněný a nikdo se nezranil. To vše jen díky tobě. Ne, ne, kde pak? Díky Hafíkovi, to je hrdina. Vřelé díky. Hafíku, co je? Ach, taťko Šmoulo, neštěstí. Prosím tě, zas už? Hafínek, pojď se mnou. Oslyš, co je s Hafíkem? Stůně, nechce se probudit, bojím se o něj. Je mi to moc líto, Šmoulinko, ale tvůj Hafíček je mrtvý. Umřel? O, já to nechci, taťko Šmoulo. Nechci, slyšíš? Nechci, slyšíš? Probuď se. Nemám rád slzy. Je mi to moc líto. Hafíku. A teď, Šmoulíci, uctíme památku našeho drahého Hafíka minutou ticha. Stejně je to, taťko Šmoulo, nespravedlivý. Tak už to v životě chodí, Šmoulinko. Zákon přírody je tvrdý. Na konci všeho živého čeká smrt. Umírají květiny, broučkové, zkrátka všechno. S tím nic nenaděláme. Ale já to nechci. Mně se to tak nelíbí. A nikoho už nebudu mít ráda. To je neštěstí, moc jí to vzalo. Šmoulinka teď musí být se svým smutkem sama a věř, že čas je nejlepší lékař. Co pak to tak voní? Voní a chutná, taťko Šmoulo. I Šmoulince to bude chutnat. Celé dva dny nevzala nic do úst chudinka. Tak si na ní došlápneme. Šmoulinko, musíš něco sníst. Stávej, nesu ti skvělou baštu. Radši si s ní promluvím z očí do očí. Šmoulinko, musí se trochu přemoct. Ticho, prosím! Šmoulíci, obávám se, že Šmoulinka nám utekla. Zanechala tu dopis. Nemůžu dál žít ve Šmoulí vesničce, když mi tam Hafík umřel. Bojím se, že jednoho dne umře někdo z vás a já neunesu ztrátu dalšího kamaráda. Až dopis najdete, budu už daleko, daleko od vás. Obávám se, aby si Šmoulinka nakonec nesáhla na život. Musíme ji přivést domů. Nevím, na co čekáme. Pojďme ji hledat. Jasně, najdeme ji, najdeme ji. Tohle je jasná Šmoulí stopa a vede někam tamhle. U všech Šmoulích děsů, vždyť tam je bludná hora. Já tady smrznu, to je zima. Hafíku! To nebyl Hafík, Hafík umřel. Je, ahoj, ty jsi hezká, ale já nechci žádný kamarády, je s nima samý trápení. Ne, počkej, to ne, chudinka veverka, jdi pryč, je střábe, nech veveřičku na pokoji, neslyšel jsi mě? Neumíš poslouchat? Co je, stopaři? Zdá se mi, že někdo volá o pomoc. Vydrž stromečku! Pomoc! Pomoc! Drž se, Šmoulinko!
papás! A teď všichni zabrat! A hej! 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 Jak vidím, si už dokonale vyléčená. O, taťko Šmoul, já jsem tak šťastná. A je mi mezi vámi moc dobře, Šmoulíci. Nám s tebou taky, Šmoulinko. Nemáš tušení, jak mi chybíš. Pořád na tebe vzpomínám, ale život je dál, tak promiň. U příležitosti tvého návratu ti nesu dáreček. O, díky, šprýmaři. Dovol, rozbalím ho sám. Juhu, malý myšáček, ten je krásný. Děkuju vám, Šmoulové.